jsem studoval od roku 2001 do roku 2008 Akademii výtvarných umění ve dvou ateliérech. První tři roky u Jiřího Sobka a další tři roky u Vladimíra Skrepla. Vypadá to, že se ti to podařilo vlastně docela zajímavě, bych řekl, z klouby. No, já jsem ty první tři roky u Sobka strávil tak jako, dá se říct, klasicky nějakýma studiema, kompozicema, studijníma, figurálníma. V určitý moment to tam bylo pro mě náročný, protože pan profesor neměl úplně tolik času se nám věnovat, protože se stal v té době rektorem. A takže to tam chvíli tak usnulo a shodou okolností v té době Alice Nikitinová, která diplomovala spolužačka, tak mi říkala, že bych možná měl zauvažovat nad tím, jestli by nestálo za to zkusit jiný ateliér, protože ona zpětně trochu pochybovala o tom, jestli Akademie je ta škola, kde by se mělo celou dobu zůstávat v jednom ateliéru, a já jsem nějak po delší době vlastně se rozhodl, že bych to měl udělat, ačkoliv jsem se trochu obával toho ateliéru Vladimíra Skrepla, protože o Vladimírovi bylo známý, že je přísný. Ale nakonec to fakt jako bylo dobré rozhodnutí, ačkoliv to místama tam pro mě bylo náročné, protože po nás i Skrepl, i Kovanda chtěli to, aby jsme šli víc do hloubky při těch konzultacích vlastně, a obhájili se opravdu si formulovali, proč určitý věci malujeme, nemalujeme, a to nakonec se ukazuje pro mě jako to nejzásadnější, co jsem se tam dozvěděl. Já bych tě poprosil, jestli bys mohl nějak představit tu svoji tvorbu. No tak obecně se dá říct, že pro mě byl takový start, nebo jak to říct, iniciační série obrazů byla založena na citacích. Tomu jsem se dostal v roce 2005 asi, a v té chvíli jsem pochopil, že vlastně se díky vlastně citování různých období z dějin umění zároveň učím, a zároveň ale už jsem schopný těma studiema v uvozovkách vytvářet svůj jazyk. Takže jsem začal pracovat s různýma typama malby a kombinovat je dohromady, a zjednodušeně se dá říct, že často stavím jeden obraz z různýma malířskýma jazykama, většinou realistickým jazykem, který nabourávám třeba jazykem kubizujícím, a baví mě tady ta hra. No, mě prosím tě někdo říkal, že ty si například před lety snad v Karlín Studios dělal nějakou věc, já jsem tu informaci dostal velmi zjednodušeně, tak nemám moc představu, ale která teda byla asi dost konceptuální, tam se hrály roli nějaký slimáci živí a tak podobně. Já nevím, jestli to je pravda. Tak vlastně je zajímavý právě to, že když teďka člověk se pokne na tu tvoji tvorbu, tak má pocit, že se věnuješ primárně jako vlastně tý malby a tomu, co jsi řekl ty. Tady ta akce, kterou jsi zmiňoval, proběhla v Karlín Studios asi v roce 2010, myslím, a jmenovalo se to Sýkora, Kvíčela, Šimera, Žížela. A to byla taková pseudokonceptuální říčka, jako hra s tím jazykem abstraktním,
z lineární abstrakcí, by se dalo říct. A ono jakoby obsahem to vlastně není až tak daleko, jak by se mohlo zdát tady od těch věcí, které maluju teď, protože zase tam byla určitá podvratnost, tady ty jména, které jsou zmíněny nebo byly zmíněny v názvu téhle výstavy, třeba Sikora, tak jsou na půl zboštěný obrazy, které opravdu mají nějakou relevanci i ve světovém kontextu. A já jsem touhle s tou akcí si trošku dělal legraci jakoby tady z těch hodnot v uvozovkách. A abych byl konkrétní, co se týče toho vzniku těch věcí, tak to jsem maloval malovali žížaly vlastně namočený do dětských barev a jsem je vypouštěl na vlhčený plátno, oni tam zanechávali tu svůj trajektorii vlastně. Byl to opravdu spíš experiment, který navazoval na takový pokusy podobného typu třeba ještě na škole, spíš takový experimentálně komicko-konceptuální akce, dalo by se říct. Já také, když vidím ty obrazy, tak mi napadá taková otázka, vidím tam vlastně nějaké figury známe z politického života, ale dokázal bys nějak přiblížit, nebo je v té tvorbě nějaký tematický zaměření, napadá mě, jestli třeba zpracováváš nějaký motivy z popkultury, komiksu, reklamy. Já obraz vnímám jako v první řadě jako možnost se něco naučit nového, jako výzvu, nový motiv, takže když se podívám v dalším horizontu na to, co jsem vyprodukoval, tak opravdu je to ta jednotící věc je ta dualita, rozpornost, podvratnost nějaká. Zároveň na jedné straně mám rád kanonicky krásné kompozice a na druhé straně mám v sobě jako nějakou rovinu destruktivní a zjistil jsem praxí, že ideálně, aby se mi pracovalo dobře a aby ta práce byla naplněná a plnohodnotná, tak musím tam mít od každého trochu, takže někdy se pouštím do věcí, které jsou blízko akademické malbě, ale zároveň vím, že nemůžu zůstat jenom toho, protože kdyby to tak bylo, tak tam není ten základ můj a ten spočívá v tom rozkládání vlastně a rozbourávání těch koncepcí, takže ty věci sami v sobě mají vždycky nějaký protichůdný elementy základní. A by se popsat, co tě inspiruje? No, teďko přišla hlavně potřeba ty věci nějakým způsobem aktualizovat, protože dlouho jsem se pohyboval trochu v takovém bezčasí nebo retru třeba, což je ta věc za mnou. A uvědomil jsem si, že s tím je potřeba něco udělat, takže jsem vlastně si dal za úkol hledat motivy pro obrazy ve své přítomnosti, v našem čase, a tak jsem se rozhodl udělat Václava Havla třeba kubisticky, protože mi to přišlo jako výzva a trošku něco jako nepochopitelného nebo dadaistického. A taky proto, možná hlavně proto, že tím komentuju současnou politickou reprezentaci. Ten současný prezident tamhle, ten vzniknul jako takový protipol toho Václava Havla. Ale většinou to musí být souhra toho, že ten námět musí nabízet
nabízet pro mě možnost se něco učit dál a zároveň teďko to musí být taky aspoň do určitý míry aktuální nebo blíž přítomnosti. Jak často se věnuješ tým malbě? No, není to tak často, jak bych chtěl. Někdy jsem si dělal legraci z toho, že jsem víkendový malíř vlastně. Ale ne, no teďko to tak vychází, ale jinak vlastně než se narodila Greta a byl jsem jenom s Kilianem, tak jsem měl vlastně opačný problém, že jsem v tom ateliéru byl příliš a já jsem vlastně doteďka vnímám spíš jako problém ten, že nedokážu včas úplně odejít, protože pracuju relativně rychle, ale neumím se ze své podstaty zastavit na té hranici toho, té únavy a říct si, dneska už jako stačilo, zítra taky můžu pokračovat, ale tím chci říct, že vlastně současná situace s tím, že maluju dva a půl dne, tři dny v průměru v týdnu, tak vlastně je dobrá pro mě.